Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Josefína Prachařová, Rozálie Prachařová a Sofie Heppnerová. Já si takhle tohle trošku narovna. To přišlo, jak jsme si podávali všichni ty ruce, jako kdyby přijela nějaká stranická delegace. Jo. Bylo to takový divný. Nezdálo se vám to, dámy? Trošku jo. Trošku jo. No a teď, aby jsme si to ujasnili, já jsem řekl Josefína Prachařová. Jsem já, dobrý den. Dobrý večer. Rozálie Prachařová. Ne, tady je Rozálie. No tak já. Jsem chtěla, abyste dala najevo, že jste to vy a udělá to vláda. Čili vy jste Rozálie a vy jste Sofie. Ano. Vy jste Sofie. Vy jste vlastně všechny tři herecký děti nebo slečny, který vlastně měli takovou zvláštní iniciativu, říkáte tomu herecký startup nebo jak, nebo divadelní startup, že jste si napsali svoji hru, že jo? To jsme udělali, no. A sami jste si ji jaksi napsali, si inscenovali a pak jste ji realizovali a hráli v divadle, že jo? No, což je pěkný. To, a říkat tomu startup je docela dobrý a moderní. No, nezdá se vám to? Jo, určitě. Jo. Máme radost. Máte radost? No ne, tak ono, vy jste studovali konzervatoř? Studujeme. Studujete? Jsme ještě ve třetí. Jste mladší než Háma, jo? Nebo něco málo. Já se znám s maminkami dobře. Ano. Já taky maminky znám. Maminky. Já taky maminky znám. No ne, tak vy ještě studujete vlastně. No a Roza dneska odmaturovala úspěšně. Ano. Roza dneska odmaturovala. No, tak gratuluju. No, ale tak... Jak to vzniklo to psaní? Třeba to jste psali všechny tři tu hru? Já jsem koukal, že to je nějaká, že se stane bouračka nebo co, nebo něco takového tam je, že jo? Je tam něco se smrtí takovou nepříjemnou, ale jinak... Ne, ale je to něco, dojde tam k nějaký nehodě po večírku nebo ano, co, že jo? Ano, tak povídej. Já když mluvím, tak vy obě děláte takový... Což mě hrozně znejišťuje, protože takhle bych to neřekla, jako. Ale je to tak, ne? No, ta hra vlastně vypráví o skupině kámošů, který prožili takovej zábavný večírek, no, který nedopad dobře. Ve výsledku úplně dobře. A to, jak dopad, tak se vlastně řeší na tom jevišti. Potom. Ano, a pak se probírají zpětně nějak ty vztahy, že a tak dále. No a tak kde jste k tomu brali inspiraci? Tak jak jste to dělali? Každá měla nějaký motiv, nebo jste tak společně nad tím seděli? Já měla sen. Vy jste měla sen? Já mám každý den. Já jsem měla nějaký sen, nějakou jako představu, co se týče jenom v rámci scénografie a nějaký poskládání židlí. A my jsme byli u nás na chatě, bylo to teda jako za covidu. A já jsem nějak jako ve 4 ráno tak jako podivně začala jako skládat židle. Začala jsem holkám říkat jako, že tady vidím tohle a tohle a postupně vlastně jsme na tom začali jako něco budovat. A tak to vzniklo opravdu z toho vnuknutí, dá se toho říct. Snu. Jo. A vy jste se probudila v noci kvůli tomu? Ne, to ne, ale jako pamatovala jsem si to. No. A pak jsem koukal, že i moderně jste si na to sehnali nějaký peníze, že jo? Sehnali, no. No. Přesně peníze jste se všechny rozesmáli. Jo. Ale že jste si dali na web takový to, jestli vám lidi přispějou na projekt, že? Ano. Jo, byla ta sbírka, tam jsme vybrali nějakých 40, přes 40 tisíc. No to je ohromný, ne? To je krásný, no, jsme měli. A to bylo hrozně hezký, já si pamatuju, když jsme jako spustili tu sbírku, že jsme byli právě... Překvapení. No, jako a hlavně jsme byli celá skupina jako všech jako herců a takhle na chatě. A viděli jsme, jak tam vlastně začaly jako chodit ty peníze během jako 3 sekund od toho, co to bylo spuštěné. Jako... Jste byli na hradě? Ne, na chatě. Na hradě ještě ne. Já myslím, že ne. Na chatě a sledovali jste, jak vám lidi přispívají. No to musí je krásný. Je to moc hezký. To musí je moc hezký, si odebřu taky zkušebně. No. Bude se to jmenovat Šťastný Honza. No. No, ale tak to jste měli potom na ty náklady v tom divadle, abyste to mohli realizovat, že jo? Tak, no.
A pak jste to hráli. Ještě hrajeme. A hrajete. Hrajeme. Budeme hrát. A budeme. A budete to hrát. Ano. No a tak zase na druhou stranu je to celý vaše, tak to je krásný, ne? To je úplně úžasný, no. Je to krásný, je to dobrý, že to vlastně můžeme dělat trošku jak... Po svým. Trošku jak chceme a s lidma, se kterými chceme, tak to a je... co tomu říkali doma? Byli spokojení? Jo, pochválili to, oni jsou jako rádi zas, jo. Že už, teď už jsou rádi. Jo. Nějakou dobu. Byli nervózní nejdřív? Byli nervózní. Podle mě víc než my. No vlastně jo, vlastně jo, máma určitě teda, jako nevím, tátu úplně nečtu takhle, ale... No, no tak ono to je přirozený, že člověk je nervózní, jestli se jim to povede a jestli se to bude lidem líbit. No to určitě. No určitě. A my jsme taky. No, když máte na premiéru dětí a během představení ty lidi odcházejí, tak je vám divně. Jako... To není dobrý. No. A to se nestalo naštěstí. Já jsem zažil, že můj otec odcházel, ale... Opravdu? Jo. Zajímavý. Ale loučil se se mnou. Že dělal Já jenom takhle... Že bychom to nabídli, jo? Maminky nikdy moc jako nejedly, a takže by aspoň sery si dali. No. Kdybyste chtěli trochu dortu, tak samozřejmě můžu ho zakrojit. Já... Ne, tak si to... Cože? Já, oni mají takový i tón, potom já opravdu. Ne, a tak jestli nechtějí, tak jim ho zase nebudeme nutit. A proč bychom nenutili trošku? Tak mám se jako styčit a jít tam k vám. Ne, podívejte se, Aleš Háma má narození. Bylo by velmi neslušné. Mu nedat najevo, že si rádi s ním dáte dort na zdraví. Ale s ním a já vidím tři talířky ještě. To byste tři. A Aleš? Aleš, když bude chtít, bude mít čtvrté. Aleš bude volizovat nůž potom. Aleš bude mít čtvrté. Klidně, to já mu dám. Já tady mám kompletní výbavu, podívejte, ale taky máte výhodu, že Aleš to asi rozřízne, nevím čím teda. Oni mi sem nedávají nože, no. Tak já to vemu rukou. Jako karate, jo. Ne, nevím. Ale tady nůž není. A nebude tam dole takhle... Na podlaze jako no. Není, ne. Na podlaze není, tady taky ne, tady jsou ubrousky. No není, no. No není, no. No, že to nepočítalo se s tím, že se to bude konzumovat. Jak ne, já samozřejmě u sebe nůž mám. Jo. No. No, pokud to Aleši tímhle dokážete, tak můj obdiv k vám bude nekonečný. Protože já bych to neuměl velkým, natož malým. Ale bojím se, že to nebude tak snadný. Tak jenom takový vzorky, vy stejně moc nebudete, ne? Co? Já se rád. To je pravda, oni chtějí jenom takovou jednohubku, jako. Já už jsem ho třeba ochutnal. Jo. Tak já budu rychlej a tady... No. No co je, no tak... To je právě ta trebská zkušenost jeho. Wow. On je zvyklý si také na Aljašce řezat, co potřebuje, no. No, to řežete líp než já velký. No teď by tam zmizel ten nůž. Tohle bude můj, jo. Tenhle, jo. No, tak první porce, hele, už jde na svět. Jo, tady jsme dostali nůž. No tak, děkujeme. Tak Aleši, tady. Dobrý, oni. Hele, šup. Prosím. Ježiš, děkujeme. Tak to začnu mě, ole. Začnu mě, jo. Holky vyloženě nechtějí, si myslím. No, to by ne. Hele, tohle nejde o to, jestli na to máte chuť nebo ne. To je společenská věc. A my vás to s Alešem naučíme. Děkujeme. Prostě to patří k dobrému chování a k dobrému bontonu. Tak, prosím, ještě tady mám. Teď je vidět, je fakt vidět, že nejste lakota. Tak, jste ve vývinu, holky, šup. Holky ve vývinu, tady je další. To máte zase, studujete, nemáte peníze prostě. No. To je pravda. To se najeste na příští semestr. Semestr, přesně, tak. Dimenzi už taky nejsou, co bývali, dvojáky nejsou. V pátek nejsou. No. Tak. No. No. Výborně. Šup, prosím. No. Děkuji vám moc. Jezdě kdykoliv a pozdravujte doma, no. No. Tak. No a to je, děvčata, takzvaně narozeninový dort, takže vy teďko uděláte to, opakujte to po mně, a to bude namarkírovat. Džobnete, dáte do úst. No, prosím. No, žádný šizení.
Vy jako máte odpor k dortu, si v dobrý společnosti nemůžete dovolit. Tak, dopněte a do úst, prosím. Veganský dort. Podíváte se na Aleša a řeknete, moc dobrý. Na by to šlo, tak, výborný. Tak by to mělo být. No, pak už můžete normálně bagrovat. A vy máte nějaký odpor k dortu? Ne, vůbec ne. Jenom má cukrovku, no, prostě, no. Moc dobrý. Že jo? No. Moc dobrý. To musíte mu dělat radost. Moc dobrý. Ježíš, to je dobrý, jen jeste. To většinou říkají lidi, když chtějí přidat, takže já tam vlítnu. Je pravda, že pokud si chcete přidat, není to problém. Naštěstí tady toho máme dost. Chcete k tomu pití něco? Ne, tak to super. Děkuji. Můžeme vám i zabalit. Jo. Prosím vás, tak podívejte, takovej dort jste dlouho neměli. To je pravda. Vy teprve se učíte vařit, že jo? Učíme vařit? No. No. Moc ne. No. No. Vy ne, vy jo? No tak já si k vaření, já většinou dělám saláty a takovýhle věci, taky ty studený jídla. Studený jídla. No, studený jídla. No. Že nepotřebuju se učit jako nějaký... Teplý jídla. Teplý jídla. To jsem pochopil, čili vy se věnujete studený kuchyni a vy... Víte, co je kuchyně? Zame studená kuchyně. Cože? Ne, jako já nevím, já nějak moc nevařím, nebo mě to nějak asi neoslovilo. Vás to neoslovilo? Ne. A třeba během dne jíte někdy? Jo, někdy. Ale studenou kuchyni. Studenou se saláty, vlašák, rohlík. A vy taky studenou kuchyni? No. Taky, jo. Takže vy jste takový tři specialistky na velmi studenou kuchyni. Ano, hodně studenou. Aha. No a jste ekologové taky? No, teď... Jako já. Tohle teďko bude brzy už schválený. Co to je? Že se bude brát na zálohu ty... V obaly. A všimli jste si, ty víčka se teď dělají tak, že nejdou odtrhnout. No, strašně štve. On mě to škrábe po tváři. Mně se v autě stalo, že mi to zakrylo v oko. No. Ale je to ekologické. No, ne, to bylo, ono to tam... Na Žižku. No. Vy patříte do té generace těch sněhových vloček? Cože? To je 90... No, tak to ne. 5 až 2010, nebo kolik. Aha, tak to asi to znamená. Prosím vás, tak si v tom udělejte pořádek. Vůbec nevíte, co jste teda za generaci? Vy neznáte svoje označení? Ne, ne. A to je špatně? No, bodej. Jaká je vaše generace? My jsme Ačko. Ale... Teďko je Zetko, abyste věděli. A teďko jsou sněhové vločky, tady jsem na tom měl takovou paní, která to vysvětlovala. A každá ta generace X, Y, Z a oni se liší v různých věcech a to mám všechno prostudovaný. Proto jsem tady chtěl zástupce mladé generace, aby nám tlumočili svůj manifest. Pardon. No a druhá věc je, když jsme mluvili o tom, že dneska některé ty věci jsou jinak a tak dále. To je pravda, no tak to patří ke každé generaci. Ale vy si teda plánujete, že budete herečkama, autorkama, u divadla nebo jak? Tak všechno dohromady nějak, jako, myslím si, že každá z nás nemá nějaký jako určitý povolání, který budeme dělat jenom to, že budeme jenom herečka, nebo jenom režisérka, nebo jenom tanečnice, že uvidím, kam nás ten život zavede sám. No to je hezký. Jo. Tak to většinou i bejvá. Tak my vám budeme držet palce. Děkujeme. A hodně štěstí. Josefína Prachařová, Rozálie Prachařová, Sofie Hepnerová.